Dneska se jdeme podívat na to, jak se pohrotil Jenis a Datel. Kamarádi v podstatě od školky, od školy. Ano. Vadí mi tento člověk, Barča se tak zasmála, Marek taky, ano. Spíš ne, tak jako já mu nemám co k tomu říct a on když nemá chuť to řešit a nějak se k tomu prostě postavit, tak co vám k tomu budu říkat, jo? My se známe jako od dětství, že jo, od malička, prostě od mých 6 let a když pak je takovýhle člověk jako... Dole ale smutné. A jako dole se stává vždycky, že když se s někým znáš od dětství, nedej bože si s někým ve vztahu od dětství, tak to nejspíše nevydrží, protože vy se měníte jako lidi a u Datla šlo hodně vidět, že se teď změnil. Nejenom jako, že... Kapež, more, hlava, takhle, ale je taky tím, že řeší neproblémy, teď doslova už je otec, co bude mít na sobě nejspíš exekuce, to dobrý otec. Je to jeho chyba, kámo, tak co bych si do toho nepíchl. Navíc se začneš obkopovat jinými lidmi a pokud jakože tady Jenis s Bárou si moc nerozumí, tak jako když tvůj nejlepší kamarád si nerozumí s tvojí přítelkyní, nevím, jestli je snoubenka už, to asi ne. No vlastně to ne, tyve, protože to kdyby se vzali, tak by šly dluhy i na ní asi, no tak to asi rozhodně nejsou. Většina kluků si vybere tu holku, což je prostě, je to smutná, tak to je, hodně kamarádství takhle skončilo, mě hodně kamarádství skončilo na tom, že jsem se s někým bavil, on si našel holku a prostě rozpadne se to. O tobě nezačne mluvit hezky, tak. Od kamarádů, že za zády jsem je nějak pomlouval, nebo jsem to říkal. Upřímně řeknu jednu věc, já sám přísám na svou mámu, vůbec nevím jakoby o jaký pomluvit. Hej, úplně upřímně, já tohle nechápu, když teda mám s někým problém, to je možná tím, že mám prostě už jinou naturu, já jsem zvyklý jakoby z toho, co točím za content, prostě lidem říkat, když mám problém, ale já tohle nechápu, kdybych měl s někým problém, já mu to normálně řeknu, protože já nevidím důvod dělat takové ty intriky a takové blbosti, vole. Uděláš mi něco, nebo mi něco vadí, tak ti to řeknu. Nebudem se kvůli tomu potom bavit, že jsem k tobě upřímný, tak se nechci bavit s někým, komu vadí, že jsem upřímný, mě to jakoby reálně nemůže být více jedno. Jasně, ty budu sexista, ale v tomhle tom vynikají ženy, jakože. Tak je to pomluvání za zády, ale pak nejlepší kamarádky, ale potom se pomluvají jako prase. V tomhle tom fakt vynikají ženy. Hele, ruku na srdce, kdo kdy třeba o někom za zády neřekne třeba ježíš, to je dement nebo něco. Neříkám, že jsem tohle říkal. No ne, velký rozdíl, já tohle říkám pořád, ale velký rozdíl je, že já tě to těm lidem zároveň i říkám do ksichtu. Jakože víš co, s kámošem si řekneme, vole, že on je úplně kripl. No jo, a pak to řeknu i za jeho zády, vole, když tam není, že mu to řeknu do ksichtu. To je ten rozdíl, když to někomu říkáš do ksichtu, máš právo to říkat i za zády, protože ten člověk ví, že to říkáš. Kámo, on tady prostě tady jenom vzpomíná. Byl Lighthouse a tam jsme se poznali se všem účastníkama, a když jsme tam přišli s Markem a s Bárou. S Bárou jsme se neznali, ani jakože z internetu jsme ji neznali, takže tam jsme se poznali. Měla 12 000 followerů, ještě abyste ji znali, že jo? A hele, Bára... Ta tam byla takzvaně... protekčně. I jako věci, co jsem slyšel, jak se tam někteří lidi dostali do toho Lighthouseu, kamo wild. A já to ani nechci brát, takže se nemáme rádi. Jasně. Třeba nemusíme se bavit, ale jako chtěl bych. Tohle je velmi důležité, pokud máš jakože nějakého kamaráda, on má přítelkyni, nemusíte se milovat s tou přítelkyní, stačí, když spolu vycházíte. Vře, když to vezmu ze své pozice, moje přítelkyně můj kamarád, tak já nepotřebuji, aby můj kamarád miloval moji přítelkyni a naopak, ale stačí, že spolu dokážou vycházet anebo dokážou existovat ve stejné místnosti. Chápeš, protože ta holka je tady kvůli mně, on je tady kvůli mně. Nejsou tady kvůli sobě. Stačí, když spolu dokážete existovat. Chtěl bych jednou, aby jsme se dostali do nějaký roviny, že můžeme spolu normálně vycházet a lámat, když spolu jakoby už začali chodit v tom Lighthouseu, ale jakože my jsme se furt bavili, ale už jsem jakoby trošku cítil jakoby z Báry maličko negace vůči mně, když spolu začali chodit jakoby víc, když už tam byly takový ty kauzy v tom Lighthouseu, takový ty hroty a už jakoby už jim ani nešlo o tu hru, vlastně v podstatě už chtěli být spolu, tak tam už jsem cítil trošku jakože ke mně má takový jakoby odstup nebo trošku jakoby je takhle mě působilo. No jo, ale proč, kamahy? Tohle to vidím 40 minut, jako prvních 20 minut, že vzpomíná na staré dobré časy, mohl by se dostat k tématu upřímně. Bára prostě reálně na mě jako trochu žárlí, nebo žárlila. Jednak holky hodně žárlí, ale hlavně, když máš nejlepšího kamaráda a přítelkyni, tak to jsou dva lidi, se kterými trávíš nejvíce času. A ten nejlepší kamarád může žárlit na přítelkyni, že s ní trávíš hodně času, a zase naopak. Nemyslím si, že cesta tvému příteli znechutit toho nejlepšího kamaráda, aby se přestali bavit. Prostě si zničila vztah dvou kamarádům, kteří se znají od dětství, kvůli tomu, aby ty měla více času se svým přítelem. Protože chtěla toho Marka pro sebe a Marek jako chtěl být se mnou, tak vždycky bomba prostě, ušli jsme, dali jsme brko nebo něco. Joj, Marek exposed. Ale Marek není jakoby ten typ člověka, který se ti jako podvolí. A Bára je taky člověk, který se nechce podvolit. Tohle je, kámo, velmi těžké, pokud máš ve vztahu dva dominantní lidi, to jsou non-stop hádky, kámo. Což jako... Pak jsou hroty, že jo? Oba dva, yep. Oni oba dva jsou velmi dominantní jedinci a oni když se pohádají, nebo když jeden se s druhým neschoduje v něčem, tak ani jeden neustoupí. A no, to je ten problém. Já jsem třeba takový, že se snažím domluvit nebo trošku ustoupím, ale jakože taky bych hele, v tenhle moment bych taky nešel spát, kdyby mi řekla moje holka, ty vole, vypadněte spát, ty vole, co tady svítíte, vole, v jednu ráno, chápeš? Vůbec bych řekl, ty vole, zalezem.
Kámo, normálně druhá mamina, ty vole. A to je kámo, sorry, já to řeknu, jak jsem to říkal, debizar, prostě, když máš místo přítelkyni druhou mámu. Samozřejmě, když ji občas vypere, když ti občas uklidí, jasně, ale jako jsou kluci, kteří jsou na té holce reálně závislí, že nebyt ní, tak kámo, ti lidi nedokážou existovat. A jasně, pokud to máte ve vztahu nastavené tak, že ty chodíš do práce, vyděláváš love a ona dělá všechno ostatní doma, jasně, OK, ale furt se nemyslím, že takový lidi jsou závislí na té holce. Kdyby neměli tu holku, tak to taky dělají nějakým způsobem sami. Ale jsou lidi, kteří nedokážou kámo si vyprat. Jsou lidi, kteří nedokážou ty vole udělat nic bez té holky. A pak je velmi špatné, vole. Já nevím, jak prostě nechtěl druhou mámu doma. Nikdy jsme spolu nebyli na žádný dovolený společný. Až do momentu, kdy jsme si domluvili, konce na spolupráci, krásnou dovolenou, byli jsme tam. Na spolupráci a odvedl z toho Marek peníze. A Marek s Bárou, já bývou přítelkyní. To je jedno, prostě byli jsme tam takhle, byli jsme v Egyptě, byli jsme tam asi v únoru, nebo nevím kdy, prostě vím, že to bylo, nebo to letní období. Jako kama holus vole, že ti influenceři, jsou schopni si domluvit cokoliv na spolupráci. Kamo norme, prací prášek, volt, takže máš vole jídlo zdarma, mě to taky nabízeli, ale já jsem tam chtěl vzít úplně na nic, vole podmínky. Elektrospotřebiče, počítač, všechno kámo, reálně, i to auto se může domluvit na spolupráci, že jo, pokud se nepletu Angel a Steak, tak měli spolupráci, že měli auto na rok nebo na dlouho, to je bizar, nebo jakže, to je to zvláštní prostě. Že influenceři jsou schopni si domluvit celý život na spolupráci. Že ty reálně vyděláváš hrozně moc peněz, ani ty peníze nemusíš potom utrácet. Já jsem v životě neměl spolupráci, to víte. Protože mě by bylo hrozně divné kámo prostě dávat na story nebo tady do videa. Prací prášek, zbaví vás veškeré špíny. Kupujte. A pak bych to tam házel do temička a říkal si, kok jsem už úplně ušetřil. Jo, na co mám spolupráci, tak jsou tyhle ty hadry. Nové designy, hlavně nový materiál. Tohle to je materiál, který má 450 gram až na metr čtvereční. Normální mikiny mají 280. Tohle je téměř dvojnásobek. Je to dvakrát těžší, dvakrát odolnější. Kdo máte rádi prostě heavy mikry, fakt těžké a oversized, to samé trička, tam jsou těžké a oversized. Vyberte si z designu, jako materiál je nejlepší, co v Česku seženete. Pokud se vám líbí designy, můžete koupit www.hitter.vtf. A je tam nový styl kukly s jedním otvorem. Nebyla sezóna. Obrovský hotel, kongres, kde nikdo skoro nebyl. Když tam někdo byl, tak tam byli normálně starí děti. A vlastně tam se ten vzorec trošku přenesl. Stala se tam, hele, řeknu dvě situace, jenom dvě, ale bylo jich tam milion. Jo, řeknu jenom dvě situace. Který si tak nejvíc pamatuju. První moment. První situace. My jsme šli s Markem prostě, Marek mi napsal v jednu ráno, víš co, asi v jednu ráno nebo jen v kolik, ve 12, mi napsal, nejdeme se projít ven. To byl takový prostě, aby si to představili, to byl takový hotel. Já nevím, jestli jste byli v Egyptě, to není jako, že tam můžete jít do města, tam není... Jasně, chápu, do rezortu. Dva kiláky na dva, ne, jestli nechci jít ven, jsem měl HHCčko, takový to pero, jestli nedáme HHCčko, jestli nepem ven. Neskončte HHCčko, ty vole, minulé video jsem o tom dělal, jak ty děcka skončili v nemocnici a na psychiatrii, pokud vám nebylo 18, ani nad tím nepřemýšlejte, ty vole, fakt, jako nestojí vám za to, že vás to může skupit do konce života, nestojí. Já vím, že mě nemá ráda, mě nesnáší, protože žádný prostě, tak to je, tak si to myslím, že to je. Hej, ale to zase opakuju, jako když máte nejlepšího kamaráda, tak ho chcete jenom pro sebe, a když máte vole přítele, tak ho taky chcete jenom pro sebe, to dává smysl. Ale jako zase mi přijde trošku hlupé, když to jsou kamarádi a ještě k tomu víš co. Já bych možná pochopil, jako do určité míry, kdyby jakože Bára žárlila na nějakou Datlovu nejlepší kamarádku, kdyby Datel měl nejlepší kamarádku, tyhle, že by dělali spolu všechno, plavali by spolu nazí v řece. To bych možná chápal, kdyby to bylo ženská, protože by si myslela, že jí třeba chce ojet nebo že spolu spí cokoliv. Ale tak když je to nejlepší kamarád od první třídy ještě do toho. Kámo, no tak ty vole, Báro, chill. Jako chápu, že ty máš dítě a všechno, ale tak jako snad může mít Mareček kamarády nebo nemůže. Ty vlastně všechno platíš, tak asi ty rozhoduješ o životě. A nemusel se to vůbec stát nikdy, takovýhle věci, kdyby se tohle nedělo. Kdyby prostě nevadilo, že máme se s Markem rádi taky. Ježiši, tak teď to znělo nejvíc divně. Najednou prostě Markovi chodí zprávy od Bary, jakože úplně spám, že kde seš? Hned se vrátí a takový, jako, takový věci, víš, jako, a já už zase si říkám, ty vole. Jako přímě z celého toho, co jsem tady viděl, tak to vypadá, že Datel je fakt velký podpantoflak, ale jakože neuvěřitelný. Sám Marek, hele Marku, sám mi to víš, dáš mi za pravdu, že se tohle dělo a že jsi říkal, že to není normální, že tě to sralo. Já jsem to nechápal a my jsme tam prostě byli a Bára, kde seš, hnedka se vrátí, jo, jakože úplně, jakože co si to dovoluješ, víš? A Marek úplně říkal, ty vole, já to nechápu taky. A já říkám, já nevím, tak jdeme domů, nebo já nevím, hele Marek, zase tady, Beran. Ne, prostě zůstaneme tady, vole, seru na to, že jo, zůstaneme tady. A tím pádem, jak Marek, čím víc, jakoby, i když jsme byli v právu, si myslím, čím víc, jakoby, jí neposlouchal, tím víc to vždycky stupňovalo. Víš, i druhý den a pak, dál, když přišla další hrot, tak už to bylo o stupně level, vejš, ten hrot, chápeš? No takže také to začalo ty hroty pomalu zase, když jsme prostě byli spolu někde sami, tak prostě hnedka, kde jsme, ať... Co mi vadí, že nebylo nic za zády. To prostě jsem řekl. Byli jsme. No a tady dáme to video potom. Tady pak dáme on toto video. Co ti pošlu? To mi pak řekne, ti pošlu. To večer. Já nevím, jestli to byl tenhle večer. Možná to byl večer předtím, to je jedno. Byl večer, kdy jsme ještě chci říct, že my jsme tam kalili skoro sami. Tam nebyli jako, že to nebylo, že by Bára musela žárlit na to, že tam jsou nějaký holky, nebo že chodíme někam do baru na diskotéky, nebo kdo ví co. My jsme tam byli sami a pokud tam někdo byl, tak to byli důchodci. Jako upřímně, kdo by byl v únoru na dovolené, že jo. Jsme tam byli nejmladší, suverén. To se jako většinou lidi nemůžou dovolit, protože vole jsou v práci. O 30 let od všech. Byl večer, kdy jsme
A zase to levnější, upřímně, zase úplně off topic, ty vole. Ale jestli někdo nemáte práce nebo si dokážete zařídit dovolenou leden, únor, ty vole, leďte, jako ceny jsou. Já jsem, ty vole, chuj, já jsem byl ve Finsku, vydal jsem na vedlejší kanál z toho video dokonce. Bylo tam minus 25, no, byl jsem tam v lednu v minus 25, já jsem nebyl úplně nejchytřejší. A bylo to fajn. A bylo to o mnoho levnější, než kdybych letěl, vole, v červnu třeba. Říkám, o lednové dovolenky, top. Když jsme byli na baru s Markem, že jo, tak rádi popijeme. Zase říkám, bylo třeba 11-12 hodin noci, kolem bazén, prostě, který už je vyčištěný. Víš, co bizar, tohle by mělo být asi třeba rok staré. A tady Marek vypadá takhle. Borec i v tom obličeji vypadá normálně tady. Vidíš tady trošku povislý cecík, jako to je normální prostě u chlapů. Když se podíváš ten na datla, říjen 2023. A tak to asi všichni víme, to tady nemusím opakovat furt. Jsem mu dal telefon, aby nás natočil. My jsme tam koupili nějakýho panáka a běželi jsme skočit šipku do toho bazénu, dělali jsme tam v tom bazénu, jsme tam skákali. Prostě hezké přátelství, já to chápu, ale můžeme se prosím dostat k tomu. Já chápu, že pro Jeny se tohle je nějaké vzpomínkové, srdcervné video. Já to chápu. Ale já jsem tady kvůli tomu, abych zjistil, proč jste se vyhrotili a proč už se nebavíte. Takže teď máme 30 minut za sebou už vzpomínek. Vy to máte prostříhané. Byl jsem tam já, Marek a Bára. My s Markem na baru, Barča seděla u stolečku a prostě holky tohle umějí. Jo? Jestli něco holky umějí, tak dělat drama, dělat jo? Nějaký tlaky. Marek už to samozřejmě nějaký viděl, že se to bude dít. Od koho jsem se to asi naučil, ty vole. Na baru Marek vždycky šel za Barčou, říkal: Barčo, nechceš třeba drink nebo něco, nebo připojit se k nám? Ne, nechci, chci už jít spát. Marek přišel, říkal: nevím, nechci jít spát. Říkám: OK, no tak jdem. A já: Marek, ne, budem chlastat. Říkám: OK. To jsme pili zase. Za chviličku zase tam Marek šel: hej, Barčo, nechceš si dát třeba drink? Nechce jít spát. Nebo něco prostě. A proč nešla spát? Já chápu, že ty jsi tam se svým přítelem a on tam je se svým kamarádem, se svojí přítelkyní, ale tak jako víš co, když chceš jít spát a tvůj přítel a jeho kamarád jsou na dovolené, kdy spolu nebyli na dovolené x let, možná nikdy, tak nech je tam ty vebit ještě 2 hoďky, pokecají, udělají nějaké blbosti, půjdou taky spát, jako víš co, nikde do klubu asi nepůjdou, když ty vole byl třeba únor, tak tam asi kluby úplně nebudou a pokud ano, tak tam budou nějací vole Egypťané, kteří neumí vole anglicky. Mně tohle prostě přijde. Datel je pod pantoflák, no v podstatě pod pantoflák, Bára ho chce jenom pro sebe a nedovolí mu prostě být cokoliv dělat, když to není s ní. Nevím, ani nevím, jako ty si vadil, že já se jako Marek byl se mnou, promiň Barča, nevím. Trošku mě mrzí, že jsme se tohle jako nikdy nevyjasnili, ale já se asi bojím dokonce s Bárou mluvit, ty vole, já se jí bojím. Reálně z ní jde fakt strach. Bára, když se na tebe podívá, jako by zlým pohledem, tak z ní jde reálně strach. Já se jí bojím. Oh, takže hroty, takže začaly tam trošku hroty, jenže my už jsme, tam byl problém, že už jsme byli napilí, já jsem byl taky napilej. Člověk, když je napilej, tak trošku se ti povolej ty tvoje mozkové buňky a nemáš jako tolik zábrany, nemáš jako problém něco říct na hlas. Po nějaký, nevím, po pár minutách, Bára pak přišla k nám na ten bar, reálně tam Marka prosila, ať jde už do p***le, že už prostě je unavená, že jde spát. Tak proč nešla sama? Zrovna podotýkám. Moje přítelkyně spala dávno, víš? Marek říkal: tak si běž Baru lehnout, já přijdu za hodinku. Přijdu. Bára tam prostě byla a tahal ho za ruku, ať jde spát. Já jsem seděl vedle něho, tak jsem se na to koukal a říkal jsem si, jako proč se to děje? Jako nevím, proč. Jako to je zbytečný instant, ne? Jsem na dovolený, kamarád s kamarádem, znovu podotýkám. Já s Markem poprvé v životě na dovolené. Chtěli jsme si. OK, tak. Poprvé, OK. Samozřejmě všichni byli opilí, takže tak kvárou tam, přímo kousek prostě u toho baru. Řekl jsem jako baru, že nenecháš nás ani půl hodiny. Já si to pamatuju, to doslovně. Že si řekl jsem baru, nenecháš nás ani půl hoďky, si tady prostě spolu zakalit. To není vůbec normální prostě. Já nevím už detaily, ale vím, že jsem řekl, že nás nenechá ani půl hodiny o samotě. Já jsem sám, jako já bych to teď neudělal, jako já bych to neudělal nikdy takovýhle hrot, ale jak jsem byl napilej a jak už ten tlak byl prostě každý den nějaký hrot a tohle. A už mě to mrzelo i za Marka, že prostě tam se furt hádá, víš? Tak jsem prostě už taky jako vybuchnul jsem. Akorát jsem vybuchnul, tyve, se mi nestává. Bára, co si pamatuju? Jsme se tam pohádali. Pamatuju si moment, kdy prostě to jsem fakt jako že to mě zahřálo u srdce, i když Báru to asi rozsekalo na hovna. To mě zahřálo od srdce, kdy byl moment, kdy Bára brečela, podívala se na Marka a říkala: Marku, tomu jako nic neřekneš, toho necháš, aby se mnou takhle mluvil. A Marek: však má pravdu. Nebudu kecat, jako Jenis má pravdu. Tohle to mi přijde fakt už prostě extrém vyhrocené. A tohle mě přináší jenom k jedné další věci, a to jsou falešní influenceři, ale jakože míra té falešnosti. Představte si svůj oblíbený influencerský couple. Pokud vám je 12, máte edit fanpage na nějaký youtuberský couple, ten pár se z největší pravděpodobnosti tyhle vrátě v podstatě nesnáší, ale ví, že jsou spolu a to jim vydělává love. Já už jsem takovýchhle couple na influencerské scéně zažilo hodně. Lépe řečeno, jsem zjistil hodně o hodně couplech, co jsou momentálně jakože tak na internetu a jsou strašně, že ťuťuňuňu. Zažil jsem i to, že dělali, že spolu stále bydlí, přitom se od sebe odstěhovali a jenom u sebe točili storíčka, vole, aby měli furt dosahy. Kamo, a takovéhle bizarnosti se dějou, vole. A to mně přijde strašně trapné. Sorry, mně to přijde hrozně trapné, když v realitě jste pohádání, nemáte se rádi, ty vole, v podstatě už ani, a jste spolu jenom kvůli tomu, že jsou nějaké čísla a peníze. A na internetu: my s Miláčkem jsme si koupili tohle od firmy, hashtag ad. Mně to přijde trapné prostě lhát lidem. To jsem jako ocenil, jakože fakt, jakože se kam, to bylo fakt jako bros before.
jakože se fakt zastal kamaráda před svojí holkou, jakože jasně. Když jsem nad tím tak přemýšlel, že vlastně by mohla být Barča ten člověk, který by se mi mohl ozvat, nebo ozvat se prostě celkově a říct taky, jakože ta chyba třeba nemusela být jenom na mý straně, že já někoho pomluvám. No další věc dominantních lidí a takhle vle zatvrzelých a tvrdohlavých, oni se nebudou omlouvat. Já to viděl na sobě ty vole, jak když jsem byl jakože nejvíce tvrdohlavý, já jsem stále hodně tvrdohlavý, ale už jsem se trošku naučil toho sociálního cítění, emoční inteligence a naučil jsem se, co jsou správné postupy při různých situacích a jako už i já jsem úplně v pohodě s tím prostě se někomu omluvit nebo někomu napsat cokoliv, ale trvalo mi to hodně dlouho. Ty vole, kamo, ze mě by si od 16 do 20 nevyrval ani jednu omluvu v životě. Kamo, já bych v životě nepřiznal, ty vole, že bych se měl omluvit, na to se reálně omluvit. Takových lidí je fakt hodně. Samozřejmě, že mi to chybí občas být s Markem, točit videa s Markem nebo takhle. Nebudu ten první, kdo bude něco psát, jakože víš, jako nevím, jako podle mě jsi neudělal zase nic tak hroznýho. No jako neudělal, čistě si chtěl být se svým kamarádem. Samozřejmě, jedný z nám tady nemusí říkat celou story, ale vzhledem k tomu, že se Bára ani Datel k tomu nějak nevyjádřili, tak jako odkud mám slyšet jinou část toho příběhu. A z toho, co jsem slyšel, tak to bylo jednoduše to, že Barča chtěla mít jenom pro sebe svého přítele. Nikdo jiný ho mít nebude. Mně tohle přijde hrozně dětinské, víš co? Já nejmám nic, co dělám, kámo. Ty mikiny mají velkou kapuci, tak jsem chtěl ukázat, ne, styl hater, tak to je obrovské, oversize mikiny. A přijde mi to hrozně dětinské celé, jak kdyby vám bylo 15 let. Je vám ty vlastně snad 25 všem. Tak ježišmarja, buďte lidi, ne. Přiznám se, že v tomhle tom je Bára fakt jako v ten moment, dneska už na to koukám jinak. Prostě jsem vůči Báře kvůli tomu cítil fakt jako zášť, že jsem ji fakt neměl rád kvůli tomu, jak se chovala k nám, že jsem se tam cítil prostě jak blbě. Je možný, že jsem říkal o ní nějaký špatný věci, že mi sere, že prostě já nevím, kouká jak pizda. Oj, ty, dyk hrot. Tohle bude asi všechno z jeho vyjádření, které bylo jako zbytečně podle mě natáhnuté. Já vám to nějak sestříhám a to máte vole v nějaké rozumné stopáži. Tohle se stává. Ono tohle to se stává, ale většinou se to stává z toho důvodu, že buď to ten pár už má dítě, nebo třeba už jsou manželé a snaží se o dítě, nebo mají vole těžkou práci. Chápeš, tady oni nemají jediný důvod se přestat bavit. Že dítě v té době vole Bára nečekala, ani ho neměli. Oba dva byli influenceři, takže času měli vole habaděj. Oni neměli jediný důvod se přestat bavit, protože čas měli, žádné jiné starosti neměli. Krom toho tyhle vyfotit si spolupráci, ať přijde vole fakturka, nebo ať můžu poslat fakturku. Takže se přestali bavit čistě z toho důvodu, že Datlíček je pod pantoflak Báry a Bára prostě nechtěla, aby se vydal s Jenisem, protože ho chtěla mít jenom pro sebe. Je to smutné, ale takhle to prostě. Tady nevidět, že influenceři jsou tak jenom lidi a kvůli největším pitomostem a největším hloupostem se prostě přestanou bavit. No. Takže tak já vám děkuji, že jste to sledovali. Jak se říkal, nejtěžší a nejvíc oversize mikiny můžete sehnat na www.hitter.vtf a můžete zanechat odběr, like, komentář. A co si myslíte o tomhle? Jestli by se měli přestat bavit nebo ne kvůli holce. Já chápu, že Datlí má rád, ale tak máš to nějak, neříkám, že jí máš teda opustit, ale máš to nějak vymyslet a to funguje, ty vole. A ne se přestat bavit s kamarádem, se kterým se znáš od první třídy. Mějte se krásně.